Čau, já jsem kluk z vesnice a moji vrstevníci jezdili na pionýrech a naučili se je opravovat. Já jsem měl novější, spolehlivější stroj se složitějším zapalováním a tak se ze mě automechanik nestal. Za to jsem dostal tenhle počítač Commodore C64. A ten, když jste zapnuli, tak na vás vyskočila tahle příkazová řádka, s kterou jste museli nějakým způsobem interagovat, i kdybyste si chtěli spustit obyčejnou hru. A to mě přivedlo k programování. Psal se rok 1991, já chodil do první třídy. Commodore jste mohli zpravidla připojit tady k Tesle Mercury, v lepším případě k Tesle Color. Na celé základní škole jsme měli počítač dva lidi. A moji rodiče nejsou ani bohatí, ani vzdělaní, ale byli dost osvíceni na to, aby vrazili spoustu peněz do téhle hračky. K tomu byly přibaleny dvě knížky, jedna německy, druhá anglicky, takže já jsem se v tom moc nepočet a takže jsem v té první třídě toho úplně tolik nepobral. No a v té době, dneska jsem lehce schopnej nahlídnout pod pokličku geniality tohohle přístroje a o to bych se tady s váma chtěl podělit, jak to bylo super navržené. Tak, historie Commodoreu se začala psát někdy v 50. letech 20. století, kdy oni vyráběli a dováželi psací stroje, dokonce československé výroby. Později začali vyrábět kalkulačky, tam jim konkuroval Texas Instrument. No ale v roce 1982 přivedli na trh počítač v ceně pod $1000, v dnešních cenách by to bylo asi 1800. Ta cena pak později klesla, prodali asi 17 milionů kusů, takže to byl pak bestseller. Samozřejmě na to nemůžete koukat dnešními prodeji, když má počítač každý a vlastně ještě několik. Dneska jsou ty čísla úplně někde jinde. Tak, tady se nelekejte, to vás nechci jako nějak šokovat, ale chci vám ukázat, že Commodore byl 8-bitový. Čtyřka slova, teda to největší číslo, který během jedné operace počítač je schopný zpracovat, je teda 8 bitů, 1 byte. A zatímco paměť byla adresovaná 16 bity. A 2 na 16 je kolik? 64 kilobajtů. Tak. Zdeněk mi tady trošku nahrál těma číslama, jsou úplně v jiných řádech, tak jenom abyste si vzpomněli na ten rok 82, jo. Procesor měl 1 MHz, RAMku jsme říkali, ROMka 20 kB, rozlišení 320 na 200 pixelů v 16 barvách a v textovém režimu 40 na 25. Tak, pokud byl Commodore kvůli něčemu slavný, tak to byl jeho zvukový čip, který uměl modulovat tři hlasy v rozsahu 8 oktáv, mohli jste mít na výběr 4 průběhy signálu a pak jste mohli tady ovlivňovat náběh, útlum, podržení, uvolnění. To zní hrozně abstraktně, ale reálně na osciloskopu, tady máte znělku z jedné hry, co pak to dokážete vyždímat. Tak, nejste tady žádný mladíci, takže úplně nemusíme tolik vzpomínat, ale přesně pojďme to vzít ty média od nedávné historie. Tak třeba půlkový diskety, ty asi pamatujete nejvíc PCček, někdo pamatuje ještě 45 a ty se používaly právě na Commodoreu. A pak tady někdy pamětníci ještě budou to asi, ty větší diskety byly z jiných počítačů. Nicméně, celá disketová mechanika stála asi to samý jako celý počítač, takže já pamatuju jednoho jediného kámoše, který tu disketovou mechaniku měl. Bavíme se o střední a východní Evropě. Za to jsem měl přehrávač kazet. Tady si povšimněte hlavně počítadla otáček, jo? Protože to pak v reálu znamenalo, že jste měli kazetu a popsanou hrou a pozicí, kde ji můžete najít. Jak na kazetu nahrá digitální informaci? Existovalo nějaké kódování pulzů, kdy jste měli označení logické nuly, jedničky, nějaký návěstí. Reálně vám to pak znělo jako pískání, můžete si vzpomenout, že jste to slyšeli, jste se připojovali na internet pomocí modemu. Z kazety se nahrávalo hrozně pomalu. Jo? Ta rychlost je 300 bitů za vteřinu, a takže ta paměť operační byste vám zaplnila za 30 minut. Tady se ještě povšimněte, že dneska těch informací na internetu hrozně moc. Existují servery jako Stack Overflow pro 8 bity a tady zrovna nějaká odpověď Martina Malýho. No nicméně existovaly různý turba neboli fast loadery, tady konkrétně turbo 250, který to dokázali výrazně zrychlit až na jednotky kilobitů za vteřinu. To, proč to bylo pomalý, je, že tam byla duplikace dat. Tady se trošku odkážu na starší přednášku Franty Řezáče, k čemu je pravda, na detekci a korekci chyb, tak třeba ty turba k tomu trošku to eliminovali. A byli hodně citliví na nastavení záznamové hlavy. Takže když záznamová hlava byla nastavená jinak než čtecí, tak vám to nefungovalo, musíte to ladit. Když při nahrávání někdo dupnul v místnosti, došlo tam k šumu a nešlo to. Poslední záznamový médium je cartridge. Na tom jsem neviděl hru vůbec žádnou v Evropě.
ale měl jsem na tom nahraný právě to turbo, abych mohl nahrávat rychleji z kazety. Je mi líto, že jsem ten svůj Commodore prodal, ale vlastně bych ho dneska nechtěl provozovat, jo, protože řešíte kompozitní výstup videa přes DIN konektor, nebezpečí přepětí na původním zdroji a podobné věci. Každopádně na Rootu vyšel moc pěkný seriál od Michala Taufmana o tom, jak renovovat počítače, jak je dneska provozovat. Za to jsem si koupil repliku, celou dobu po dobu JOpenSpace je tamhle k prohlídnutí, můžete si volně na to sahat, hrát si, jak chcete. Ta replika má HDMI výstup, USB porty, napájená z mikro, přes prostě klasický adaptér a můžete si tam oproti originálu ukládat pozice her. Programoval se tam v Basicu, měl by vám být povědomý. Co vás asi zarazí je číslování řádek, to je tam proto, že tam fungovaly skoky go-to nebo go-so, kdy jste chtěli mít pod rutinu. Tohle je program na hádání čísla, pokud já bych to dneska učil nováčky, tak bych je to ukázal jim to ve Scratchi, protože tenkrát pamatujte, že jsme programovali bez syntax highlightu a kontextové nápovědy. Pokud jste stejný o studii jako já, tak mezi těmito slavnými programátory, kteří začínali v Basicu, tak největší problém vám bude dělat identifikovat tady Carol Shaw, což je jedna z prvních ženských programátorek her. Ostatní asi už dohledáte sami. Tak. Dalo se programovat i v Assembleru, to už je úplně na mé chápání. Tak, základním prvkem herního vývoje jsou sprity. Commodore jich uměl až 8. Uměl měnit velikost, barvy, detekovat kolize. Tady se nějakým způsobem zakodovaly jednotlivý pixely. A pak se to používalo tak, že jste si přečetli byty přes data. A pak tady pomocí příkazu poke zapisovali na konkrétní magické adresy v paměti a s tím něco dělali. Vývoj her byl velmi omezený, to jsme si tady řekli, proč toho hardwareu. A tady jedna pěkná ukázka toho, jak se z limity dokázali vypořádat. Velmi rychlým střídání dvou barev navodili iluzi neexistující barvy v původní paletě. Jak jsem říkal, Commodore pro mě byl hlavně hry. Začněme tady od textových her, tady Hammurapi, simulace království, tam jsem byl schopný ten zdroják zobrazit a lehce zeditovat. Namátkou jmenujeme třeba další, je to The Last Ninja. Tady vidíte teda, jak to graficky vypadalo, kam jste se mohli dostat s těmi spritey. Commodore podporoval hry, které uměly multiplayer, dokonce až 4 hráči, ať na jedné obrazovce nebo split screen. Tady konkrétně The Pit Stop 2, ta je tady taky vyzkoušení. Hry se ku podivu píšou a dokonce prodávají i dneska. Tady mám taky jednu hru k vyzkoušení, ta vznikla na podporu Ukrajiny, je to na oslavu Bayraktaru. Můžete si prostě tady zahrát řízení dronu. No, velmi doporučuji seriál na Netflixu High Score, má to asi 6 dílů, kde vás, v Commodore je to málo, ale to o tom scéně světu her a ukáže vám to právě tu historii od textových her po Pac-Mana až po Doom, jaký skoků se dokázalo dosáhnout při změně architektury z 8 na 16 bitů, 32 bitů. Jo, je to velmi zajímavé se na to podívat a zaspomínat. Tak měl vzniknout i dokument o Commodoru a o subkultuře, která po světě frčí. Bohužel se na to zatím nepodařilo vybrat dost peněz, takže šáhněte do peněženky a kromě JOpenSpace podpořte i tohle. Tak doufám, že tu sbírku zopakují a že ten film jednou vyjde a někdo o tom řekne něco víc fundovaného. Tak jo, díky za pozornost a nezapomeňte si repliku vyzkoušet.